Vítejte. Na světě vždy existovaly a existují věci, které vypadají divně. A některé starověké artefakty ohromují. Vedou k myšlence, že na Zemi už existovaly civilizace s vysoce rozvinutou vědou a technikou. Malá africká země Gambie je považována za jednu z nejzaostalejších. Neexistuje zde prakticky žádný průmysl. Vesnice teprve nedávno začaly používat pluh a vybavili se čluny s pádly nebo motory. Na pobřeží Atlantiku je však rozvinutý cestovní ruch. Turisty pomáhá přilákat mezinárodní letiště Yundum, které přijímá letadla všech kategorií. Bylo postaveno na konci 20. století s pomocí NASA. Právě toto letiště je oblíbenou záhadou fanoušků alternativní historie a ufologů. Respektive ne letiště samotné, ale jeho přistávací dráha. Ta je nejdražší částí každého letiště. Dráhu nepostavili úřady země ani NASA. Už existovala. Byla vyrobena z pískově zbarvených kamenných desek, pečlivě do sebe zapadajících. A byla postavena tak kvalifikovaně, že na ní stačilo položit vrstvu asfaltu. Délka staré dráhy však byla delší, než bylo nutné pro vzlety a přistání moderních letadel letectva. Ale kde by se v africké krajině vzala taková dráha? Existuje verze, že dráha je dědictvím dávné civilizace, která zanikla v důsledku kataklizmatu. Ještě v roce 1875 byl v jednom z indických chrámů nalezen traktát Vimanika Shastra. Byl napsán ve 4. století před naším letopočtem na základě ještě starších dokumentů. Traktát popisuje létající stroje s technickými vlastnostmi, podobnými dnešním UFO. Tato vozidla, Vimany, měla řadu úžasných vlastností. Text uvádí 32 hlavních tajemství těchto Vimanů, která z nich činí hrozivé zbraně. Například v provincii Dhikwar bylo nalezeno mnoho ruin z doby Sumerů, včetně pozůstatků starověkého letiště. Předpokládá se, že jakási neznámá civilizace cestovala létajícími stroji nejen na různá místa na Zemi, ale letala i na jiné planety. Stáří judumských desek vědci opatrně určují na 10 až 12 tisíc let. Možná právě odtud vzlétly Vimany, o nichž se zmiňuje onen staroindický traktát. Nebo byla runway dokonalým letištěm pro jiné létající stroje. O tom zatím nikdo spolehlivě neví. Existuje mnoho artefaktů, které svědčí o existenci vysoce rozvinutých civilizací na Zemi v minulosti. Při návštěvě města Mingun v republice Myanmar se objeví ohromující zvon Mingun. Do roku 2000 byl největším na světě, ale poté, co se v Číně rozezněl větší zvon štěstí, klesl na druhé místo. Nicméně mingunský zvon je lhostejný ke konkurenci, má svou vlastní bohatou historii. Vzorec slitiny byl vyvinut na základě 5 kovů. Obecně lze říci, že podstata receptury je následující. Do mědi se nejprve přidá zlato, poté stříbro a teprve poté železo. Olovo se přidává jako poslední. Díky tomu je dosaženo nejen skvělého zvuku, ale také trvanlivosti. Zvon Mingun byl odlit v letech 1808 až 1810. Na proces odlévání osobně dohlížel král Bodopaj. Obrovský zvon o hmotnosti 90 tun byl na místo převezen na dvou bárkách, aby se mohli přiblížit k místu, kde byly prokopány dva kanály. V období dešťů voda v kanálech stoupla a zvon byl zavěšen na několika k sobě svázaných trámech a upevněn na dvou kamenných sloupech. Když voda opadla, kanály se zasypaly a zvon zůstal zavěšený. Smyčka pro zavěšení zvonu je zdobena sochami dvou bájných lvů. O tom, jak byl zvon odlit a umístěn na bárky, historie bohužel mlčí. Je však známo, že zvon byl poškozen při zemětřesení v roce 1839. 23. března se zřítil na zem, protože byly zničeny kamenné sloupy, které ho podpíraly. Pevnost slitiny však zajistila bezpečnost. V důsledku pádu se neobjevila jediná prasklina a velmi dlouhý zvon stále zvoní jasným melodickým zvukem. Trvalo však mnoho let, než se podařilo zvon vrátit na původní místo. Do roku 1896
byla vynalezena nová konstrukce, železobetonové sloupy, ocelový nosník, na jehož vrcholu byl zvon zavěšen. O něco později se zvon ocitl pod vyřezávanou střechou dřevěného pavilonu, který byl postaven v tradičním stylu malých vesnických kostelíků. Působivé vlastnosti zázračného zvonu si zaslouží velkou úctu. Jeho výška je 3,5 metru. A když se k tomu přidá kovové poutko na zavěšení, celková výška dosahuje 7 metrů. Spodní průměr je téměř 5 metrů. Tloušťka stěn se na různých místech pohybuje od 15 do 30 cm. Zvon váží 55 555 barmských visů, jinými slovy více než 90 tun. Je úžasné, jak se slévačům podařilo dosáhnout takové hodnoty. Ostatně nejde o náhodu. Číslo 55 555 má hluboký numerologický význam. Povrch zvonu je také označen symboly. Připomínají pětku, přičemž počet těchto symbolů je 5. Je tu další zajímavý detail. Zvuk, který vydává zvon Mingun, vzniká úderem tykové paličky na stěny, nikoli na jazyk, jak je u zvonu obvyklé. Dnes mají turisté ke zvonu volný přístup. Touha udeřit do zvonu je navíc vítána jako projev úcty k místním tradicím a známka přátelství. Pokud se sehnete, je možné se dostat dovnitř. Proto je vnitřní povrch pokryt četnými grafity ve všech světových jazycích. Jaderné úložiště v Africe. Velký Enrico Fermi, tvůrce prvního jaderného reaktoru na světě, tvrdil, že řetězovou reakci lze spustit pouze uměle. Ukázalo se však, že příroda vynalezla jaderný reaktor mnohem dříve než člověk. Spustil se v Africe asi před 2 miliardami let a funguje už 500 tisíc let. Objev tohoto přírodního reaktoru se stal skutečnou vědeckou senzací 20. století. 3 roky po objevu přírodního reaktoru Oklo se na konferenci sešli vědci z celého světa, aby diskutovali o řadě detailů týkajících se přírodního reaktoru a zhodnotili objev, který vyvolal bouřlivou diskuzi mezi jadernými fyziky. Konference se v drtivé většině shodla na závěru, že ložisko Oklo je jediným přírodním jaderným reaktorem na světě. Spustil se samovolně před 2 miliardami let a fungoval zhruba 500 tisíc let. Druhá část účastníků konference však s tímto závěrem nesouhlasila. Podle jejich názoru by pro vznik přírodního reaktoru muselo dojít k náhodnému souběhu příliš mnoha faktorů a pravděpodobnost je prakticky nulová. Odvolávali se také na nemožnost realizace takového jevu, o kterém opakovaně mluvil velký Enrico Fermi. Protože jev bylo třeba nějak vysvětlit, co navrhli místo toho. Tito odvážlivci navrhli hypotézu o umělém původu reaktoru v Oklu. Podle jejich názoru ho klidně mohla vytvořit nějaká dávná civilizace, která ovládala atomovou energii. Výkon této elektrárny byl však tak malý, že by, jak píší, stačil na provoz několika desítek toustovačů. Nikdo však netvrdil, že v Oklu je jaderná elektrárna. Častěji se jednalo o úložiště jaderného odpadu. Pokud se skutečně jednalo o úložiště, bylo dokonale vybaveno a za úctyhodnou dobu existence neunikly do životního prostředí žádné radioaktivní látky. Pokud existovalo úložiště s vyhořelým jaderným palivem, musely zde být reaktory, ale komu patřili? Je nepravděpodobné, že by před 2 miliardami let existovala vysoce vyspělá pozemská civilizace. Historici naopak nevylučují, že radiace v této oblasti mohla způsobit mutace u afrických opic a přispět k jejich přeměně v člověka. Že by reaktory patřily mimozemšťanům, kteří na Zemi založili svou kolonii, mohli zde provádět dlouhodobý výzkum a dokonce přispět k rozvoji života, včetně inteligentního na naší planetě. Odborníci také nedokážou pochopit, jak mohl takový reaktor během 500 tisíc let provozu přežít zemětřesení, posuny vrstev a vertikální pohyby zemské kůry. Každá taková událost měla změnit konfiguraci reaktoru a způsobit jeho odstavení nebo výbuch. Odborníci také tvrdí, že voda potřebná k provozu reaktoru musí být velmi čistá, takže je nepravděpodobné, že by přírodní voda tento požadavek splňovala. Stély z Axumu. Největší obelisk v Etiopii váží 500 tun a je vysoký 33 metrů. Nachází se ve městě Axum, je vyroben z namodralé žuly a je pokryt tajemnými řezbami.
V současné době leží tento grandiozní supermonolit, rozdělený na několik částí. Archeologové na tomto místě učinili úžasný objev. Kopec, na němž se nachází takzvané pole stél, je obrovská 115 metrů dlouhá plošina stesaných čedičových desek. Během vykopávek vědci zjistili, že stéla je jen horní částí stavby ukryté pod zemí. Ale nejslavnější stéla, krále Ezana, je 24 metrů vysoký obelisk o hmotnosti 180 tun. V roce 1937, poté co Etiopii napadla fašistická Itálie, byl obelisk z Axumu italskými vojáky rozřezán na tři části a odvezen do Říma. Etiopie obelisk vždy považovala za národní poklad. V dubnu 2005 Itálie obelisk vrátila do Axumu a zaplatila 4 miliony dolarů za jeho přepravu. Obelisk stojí na kopci, který starověcí stavitelé proměnili v třístupňovou plošinu z masivních desek. Instalace stély, byť jen po částech, vyžadovala zapojení nejvýkonnější moderní techniky. Obelisky jsou vytvořeny z masivních bloků modravého čediče, jedné z nejtvrdších hornin. Takový čedič navíc musel být do Axumu speciálně dopraven, protože nejbližší výstupy této horniny jsou od města vzdáleny několik kilometrů. Oficiálně se stély datují do 1. století našeho letopočtu. V samotném Axumu se však traduje legenda, že je postavili obří kyklopové, kteří uměli tavit kámen. Nalili ho do dlouhých dřevěných forem a když kámen vychladl, vytvarovali ho, vyleštili a pak z něj vytvořili obří stély. Na sítích stále koluje fotografie poněkud zvláštního předmětu, který byl údajně nalezen v Egyptě. Dnes je tento artefakt uložen v Muzeu starožitností v nizozemském Leidenu a překvapuje návštěvníky svým neobvyklým vzhledem. Na sítích se o tomto předmětu rozhořela konverzace, a to vše kvůli tomu, že tento artefakt je velmi podobný ovládacímu panelu nějakého mechanismu nebo hvězdné lodi. Předmět je vyroben z alabastru a vypadá jako disk. Jeho průměr je 49 cm a na výšku měří asi 13 cm. Váží 75 kg, což je mimochodem dost zvláštní, i když je možné, že jde o nějakou chybu v pramenech. Tento disk je zajímavý svou konstrukcí. Je strakatý s množstvím staroegyptských hieroglyfů a je na něm několik malých prohlubní a otvorů. Celkově to velmi připomíná ovládací panel vesmírné lodi. Většina zdrojů navíc poukazuje na to, že tento artefakt dosud nedostal vysvětlení ani od oficiálních vědců, takže nevědí, co je to za zařízení a údajně k němu na světě neexistuje žádná analogie. Jak se ukázalo, všechno je to samozřejmě konspirace. Ve skutečnosti je tento podivuhodný předmět podobný ovládacímu panelu hvězdné lodi, obyčejný pamětní nebo obětní stůl kulatého tvaru. Byl umístěn v hrobce, do prohlubní na jeho povrchu byla nalita voda a vonné oleje. A na plochu byly položeny obětní zásoby. Na nápisech je podrobně popsáno, co a kam se má nalít a kde se to má rozložit. A to je pro dnešek vše, přátelé. Dejte like, pokud vás video zaujalo, pište komentáře a brzy opět na viděnou.